kovance bugů zase, ale... Ten materiál. Tak zkus to rýtnout nahoru, jestli tam propadne Trix. Po smrti. Jsem neměl hýbat se tam, ale... Teď přijde mise a my se na tebe vypadneme. Kamarádi převlečený za svině. To já jsem se vypnul. Proběhl ti celý život před očima? Ani ne, jenom celý vodojem, vole. Hej, jsem slunečný, jo? Jo, my teď stejně nemůžeme. Ty vole, jak má tu nohu, že? Zlomenou, vole. Ježiš, to nehudí. Vyfuďte ho někdo, ať se vidí. Úplně otočenou, ty vole. Fuj. Rychle vypaďte, než ho rozřežu. Mám vzít ten baťoch, teda? Jo, tak jo. Mohli naházet do heliny vlastně, on si to pak vezme z heliny. Tak v tom případě... To můžeme vyzkoušet ještě jednou, satané, vole, někde tam na pobřeží, když začne mise. Než si to oblečeš. Klidně. Teď máme víc doktaků. Že to spadne dolů do toho komína. Ty vole, to bude sází potom. Z toho vyvalí. Dole vyleze jak komíník. Tohle není dobrý nápad, hoši. Zcela určitě žuchnarou. To ano, to stopro. Když se mu to nepodařilo na takovou obrovskou kůlu. Hop. Tady, tak tady určitě ne, ty. Ale tam se bugl do toho, že jo? Ale je tam, vole. Je tam. No tak ty kráso. Tak čau. No a pak si natočíš, jak skočím. No ale můžeš zkusit vyskočit nahoru. Jako vylez nahoru, jo? Jo. Hrozky. Ale posuň se doprostřed a ty musíš potom vyvažovat ten můj náklon, jo? Trošku. Padle. To spadne. Musíš dopředu, dopředu, vole. Ahoj. Vyvažovat náklon a ty stojíš na místě, vole. A zase si to... Natočil si to Forestena, že? Jo, jo. Hrozně. Ale spadl jsi jenom na mezi patro, vole. Takže žiješ. Ne. Zase má tu nohu otočenou.